Jej. Jej. Já jsem freestyle, free teď freestyle není free. Jsem set a bojím se o sebe moc hodně. Jsem alone a jsem skurvenej killer. Byla jsem hodně set, že jsem killer jako killer. Ale asi za nic nemůžu, protože to tak jsou lidi mrtví, jenom tě chtějí podělat, takže tenhle život, který život žije správně. A to je ode mě všechno, 1 a 5 minut, track, tak mi dej.